Ahoj, jmenuji se Kristýna Straková, hraju za Florbal Židenice, jsem taky influencerka a ambasadorka mistrovství světa juniorů, který se bude konat od 25. až 29. srpna konečně u nás v Brně. No a dalším ambasadorem je Filip Langer, s kterým mám domluvený call, tak mu zkusíme dneska zavolat. Ahoj Filipe. Čau Tino. Jak se máš? Já se mám super, co ty? Jo, já se mám taky fajn. Hele, mě by zajímalo, co říkáš na další mistrovství světa juniorů. Já vím, že jsi tam byl a s dvouletým odstupem. Jak na to vzpomínáš? Hele, vzpomínám na to tak, že to jsou krásné zážitky, které jsme prožili společně s týmem. A spíš než ta zlatá medaile ve mně utkvěly ten proces a ten progres, který jsme s tím týmem udělali. Takže to doufám, že se klukům podaří, protože tu přípravu už mají docela dlouhou a hrozně moc jim fandím a těším se, až v srpnu vyběhnou na hřiště. Jo, já se na to taky moc těším. Schválně si pamatuju tu tvoji proslulou kličku proti Švédům. Tak co si o tom myslíš? Udělal bys to znova? Od té doby jsem to podle mě v zápase ani jednou neudělal, takže hrozně rád bych to chtěl udělat někdy znova, ale vyšlo to docela pěkně, takže a možná to bylo s velkým štěstím, no, takže rád bych to udělal znova, ale od té doby jsem to vlastně ani jednou nepoužil. Dobře. Hele, šampionát se bude konat u nás v Brně a mě by zajímalo, jestli znáš nějaké místa v Brně. Tak já úplně velký znalec Brna nejsem, to se přiznám, nicméně znám samozřejmě známý památky, jako je Vila Tugendhat, Hrad Špilberg nebo Náměstí Svobody. Dobře, dobře. No, bohužel nám situace moc nepřála a já jsem ti všechno chtěla u nás v Brně ukázat, ale nevadí, i tak bych tě chtěla na to nalákat a v dalším díle si myslím, že si trošičku můžeme Brno přiblížit víc. Super, tak na to se moc těším. Já taky, měj se. Čau, čau.